Albus Brumbál zasvětil velkou část života boji proti lordu Voldemortovi. To znamenalo nejen přímý boj pomocí hůlek a kouzel, ale i studium minulosti nepřítele a pátrání po jeho vitálech. Jak víme, z kříše dvou z nich stačil najít a dokonce jeden z vitálů zničit. Jak je ale možné, že nenašel jeden z úlomků duše, který se nacházel jemu přímo pod nosem? O tom si povíme v dnešní Potrově hodince. Je vám asi jasné, že mluvím o diadému Rowena z Havraspáru, který Lord Voldemort ukryl v komnatě nejvyšší potřeby, do které může mít přístup v podstatě kdokoliv v Bradavicích. Jak se říká, pod svícnem je největší tma a tato skrýž se ukázala jako poměrně bezpečná, jelikož diadém ve svém úkrytu strávil nejvíce času ze všech vitálů. Jak se to vůbec mohlo podařit? Musíme začít tím, že Albus Brumbál dlouhou dobu netušil, jestli Voldemort skutečně dokázal vytvořit vitály. A pokud ano, kolikrát svou duši dokázal rozpoltit. Byť existovalo několik indicií, že se mu to povedlo, jistý si mohl být až v momentě, kdy se mu do rukou dostal zničený deník Toma Redla, jehož schopnosti mu Harry popsal. Brumbál pochopil, že něco takového by nezvládnula ani mocná temná magie, ale že v deníku se muselo ukrývat i něco dalšího než jen obyčejná kouzla. Část Voldemortovy duše. Teď musím i trochu mlžit. Jak víme, Albus Brumbál vlastnil hned několik vzpomínek týkajících se minulosti Toma Redla. A to buď v dobách jeho studia, ale i po něm. Bohužel nemáme upřesněno, kdy kterou z nich získal a jak dlouho měl k dispozici to, co v nich viděl. Musíme ale vycházet z toho, že dříve či později zjistil, že pán zla měl v plánu duši rozdělit několikrát, i když počtem si nemohl být 100% jistý ani Brumbál, až do prohlédnutí kompletní vzpomínky od profesora Křiklana. Rovněž víme, že Brumbál sice věděl, jaké předměty by mohly být vitály, ovšem právě o zmíněném diadému tušit nemohl. Prsten patřil jeho dědovi a později strýci a jeho původ byl hluboko v magické historii ukotvený. Ideální předmět na vitál. Medailonek Salazara z Miozela byl rovněž původně majetkem jeho rodiny. Pohárek Helgy z Mrzimoru byl dalším předmětem zakladatele školy a Voldemorta velmi lákal. Když majitelka obou těchto předmětů zemřela za záhadných okolností a navíc se jí nejvzácnější poklady ztratily, dalo se dedukovat, že právě tyto předměty skončily jako vitály. Žádný další konkrétní předmět ale ve hře v podstatě nebyl. Deník se objevil víceméně náhodou a had Nagini se stal vitálem pravděpodobně až po Voldemortově návratu, i když si tím nemůžeme být jistí. Brumbál samozřejmě vyvodil, že Voldemort by rád získal předmět od každého zakladatele. Ovšem, jediné, které existovaly, měly být pro něj nedosažitelné. O diadému nikdo neslyšel celá staletí, když tedy nepočítáme legendy, a Nebelvírův meč byl v bezpečí Bradavického hradu. To samé platilo i pro Moudrý klobouk, který měl být také vynálezem Godrika Nebelvíra. Brumbál však nemohl tušit, že jeden z předmětů Voldemort získal potají, aniž by se o tom mohl kdokoliv doslechnout. Při studiích se totiž dokázal zblížit s duchem Havraspárské koleje, šedou dámou, která mu odvyprávěla svůj příběh, ve kterém matce ukradla diadém, utekla s ním do Albánie, kde ho ukryla a následně byla zavražděna svým nápadníkem, který se nakonec stejně jako ona stal duchem ve škole. Mluvíme samozřejmě o krvavém baronovi. Voldemort v ní vzbudil pocit, že s ní soucítí a chápe její pohnutky ke krádeži, takže mu řekla i to, kde diadém najde. Tam se navíc mladý Redl vypravil až po odchodu ze školy, možná dokonce až potom, co odešel z obchodu u Borgina a Bergse, kde pracoval. Diadem tedy získal potají a v tichosti, aniž by o tom věděl kdokoliv z jeho nepřátel, ale i spojenců. A stejně dobře se mu ho podařilo i ukrýt. Jednoho dne totiž Voldemort požádal Brumbála o schůzku. Bylo to také naposledy, co před bitvou o Bradavice doopravdy vstoupil na půdu hradu. Tedy pokud nepočítáme jeho část duše, která se zde pochopitelně pohybovala s Quirrellem a později i v deníku. To ale nebyl skutečně zpátky, takže pro mě je jeho poslední návštěva školy desítky let starou záležitostí. Tehdy do školy dorazil s cílem, který Brumbál vlastně nemohl odhalit. Na oko šel ředitele požádat, zda by nemohl ve škole vyučovat. Dříve o stejnou věc žádal i Albusova předchůdce Dipeta. Tehdy asi měl zájem skutečně zůstat, aby měl vliv na mladé kouzelníky a čarodějky a co by učitel si připravoval půdu pro svůj nástup k moci. To vše ale dokázal i mimo Bradavice. Tentokrát přicházel s jednoduchým cílem. Ukryt vitál Brumbálovi přímo před nosem. Věděl, že ho ředitel v žádném případě na škole nenechá pracovat a Brumbálovi bylo tak záhadou, co tímto činem sleduje. Nakonec toho vyvodil, že na školu chtěl proto, aby měl možnost ukrást Nebelvíru v meč, aby tedy vitál tvořilo i něco z jeho vlastnictví. Nebelvírský vitál později sice vlastně vytvořil, když tak budeme počítat Harryho, ale to je vedlejší.
Voldemort tedy cestu do pracovny za ředitelem využil a Vitál zašel ukrýt do 7. patra, do komnaty nejvyšší potřeby. Jelikož se nikdy nesvěřoval se svými plány úplně, nejspíše sám nabyl dojmu, že toto místo zná jen on, nebo maximálně hrstka studentů, takže jde o bezpečnou skrýž. A ona to vlastně byla pravda a diadem v komnatě nejvyšší potřeby byl absolutně netknutý po dlouhé roky. Většina studentů totiž toto místo využívala jen jako jakési obrovské skladiště, kde ukrývala předměty, které jim k ničemu nebyly, nebo se jich prostě potřebovala zbavit. A Vitál tam mohl vydržet tak dlouho hlavně proto, že Brumbál o komnatě vůbec nevěděl. Respektive, když si na ní narazil vlastně náhodou. Když se mu chtělo hrozně na záchod, jenže nepochopil, že se místnost nabídla, aby mu uspokojila nejvyšší potřebu a považoval ji jen za další výstřelek školy, kterých prostě kouzelný hrad měl spoustu. Byl vzorným studentem, nikdy se nepotřeboval skrývat nebo ukrýt něco nelegálního. S tím měl daleko větší zkušenosti Pán zla, ale později i Harry Potter, který nakonec pochopil, že Brumbálovi tahle skrýž unikla a sám Vitál v komnatě nejvyšší potřeby vyhledal a později se ho podařilo zničit. Takže si to v rychlosti shrňme. Brumbál v Bradavicích Vitál nenašel v podstatě ze tří celkem jednoduchých důvodů. Nevěděl o komnatě nejvyšší potřeby, dokud ji několikrát nevyužil Harry, a navíc o její formě, kdy se z ní stane obrovské skladiště, možná ani neslyšel. Protože tu Harry a Malfoy využili poprvé až několik měsíců před jeho smrtí. Stejně tak neznal podobu, jakou měl Vitál. Že Voldemort mohl najít diadem Rowenny z Havraspáru, věděl jen duch Heleny, který se však sám styděl za to, že dal šanci tak zlému člověku získat tento vzácný předmět, který dřív sama ukradla. No a v neposlední řadě dlouhou dobu netušil, zda a kolik Vitálů dokázal vytvořit Voldemort během svého života a nemohl tak tušit, že jeden z nich se ukrývá právě v Bradavicích. Když nad tím tak přemýšlím, trošku mě to zaráží, že Brumbála tato varianta vůbec nenapadla. Nesnad, že by mohl pátrat v komnatě nejvyšší potřeby, o které nevěděl, ale že ho prostě nenapadlo, že Voldemort využil krátkou návštěvu Bradavic právě k tomu, aby do nich dokázal ukrýt část své duše. Vzhledem k tomu, na co všechno Brumbál byl schopný přijít jen na základě domněnek a vzpomínek, mi také přijde zvláštní, že ho něco takového vůbec nenapadlo. Doplnili byste něco k tomuto tématu? Máte nějaký další důvod, který Albuse Brumbála mohl usvědčit v tom, že po Vitálu ve škole nemá pátrat? A nebo vás naopak napadá něco, co mu mohlo prozradit, že se kousek duše v hradu skrývá? Všechno to můžete napsat dolů do komentářů a já budu samozřejmě velmi rád, pokud si to prodiskutujeme. Doufám, že se vám dnešní video, ve kterém jsme se zaměřili na jeden z Vitálů Lorda Voldemorta, líbilo a pokud ano, dejte určitě like, případně odběr. Budu také samozřejmě rád za nápady na další videa a teď už mi nezbývá nic jiného než doufat, že se zase setkáme u další Potterovy hodinky, magické sedmičky anebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.